Pane Gromane, ujmete se toho? Pane Stehlíku, já vám nevím. My reagujeme tím oslovením, protože Stehlík jsem já a Groman je on, na ten hezký plakát, který zde vznikl. My si vždycky říkáme, že nejsme zaměnitelní. Tak jsme. A opavský plakát nás hezky zaměnil, takže ten po mé levici je pan Groman. Ten po mé pravici je pan Stehlík. Tak. Vracíme se společně do úterka 11. října, kdy jsme podcast Přepište dějiny natáčeli v Opavě, v tamním klubu Art. Pro vás všechny vznikla nová epizoda a pro předplatitele na Gazetistu ještě skoro 40-minutový přídavek, kde zaznívají otázky z publika. Nejdřív ale pro všechny tradiční půlhodinka na téma města, ve kterém právě jsme. My jsme jeli do Opavy teď z Prahy několik hodin přímou trasou. Povídali jsme si po cestě o čem jiném než o opavských dějinách. Nás nic jiného teď v těchto dnech nezajímá. Ano, začalo to větou, co jim tam budeme pro boha říkat. A těsně před Opavou málem zradil, protože uviděl ceduly Muzeum Břidlice. A řekl, že tam nikdy nebyl a že rozhodně chce do muzea Břidlice, tak mu přemluvil. Mně to přišlo zajímavé, to je pravděpodobně asi jediné muzeum, kde se dá legálně něco štípnout. Ale vzhledem k tomu, že u nás v Národním muzeu to legální není, tak jsme nasměrovali jako na Opavu, takže jsme tady. Podíváme se na některé momenty místních dějin, nebudeme vše ironizovat. Právě pro ty posluchače, kteří třeba nemají vůbec představu o ani opavských dějinách, ani opavských osobnostech, nebo tomu, co nám třeba přijde zvláštní a chceme vypíchnout, tak nechť to slyší. V souladu se zdejším plakátem, tady je Michal Stehlík. A tady je Martin Groman. Opava, Opava, bývalé hlavní město rakouského Slezska, hlavní zemské město do roku 27. Své cestě navštívil prezident republiky dr. Edvard Beneš, také hlavní město Slezska, Opavu. Tady máte 17 kategorií a kdybyste si chtěli zjistit, kdo byl významný Opavan, či prošel Opavou jako mnozí císaři a králové, tak jdete podle těch 17 kategorií. Opavští pionýři dostali k novému roku krásný dárek. Nový okresní dům pionýrů. Výstavní budova Slezského muzea z konce minulého století. Chrám Nanebevzetí Panny Marie konec 14. století. Jeden z největších cihlových gotických chrámů u nás. No a pak je tady z Opavy ještě Boris Rössner, což mě taky potěšilo. A dnes, řekl pan prezident, přišel jsem do Opavy, abych definitivně zúčtoval s Němci. Odsun, který provádíme, není aktem msty. Je to akt dějinné spravedlnosti. Vždycky v našem podcastu musí padnout dvě jména. A to jedno dnes nepadne. Nevím, jak bych to udělal. Generalisima Stalina jmenovali čestným občanům Opavy. Přepište dějiny! S čím začneme? Osobnosti nebo příběhy? Já bych začal tím královcem. Co tam s tím máte společného? No s Opavou. Já jsem do chvíle... Opava má nárok na královec. Ano. Než jsem si stoupil tady na bar a podíval jsem se na své poznámky, tak mě to samozřejmě ani nenapadlo. Ale když se podíváte na Wikipedii, a já ještě budu citovat asi dva zdroje, co se o Opavě vlastně píše v tom veřejném prostoru. Ještě tu mám krásné téma opavské aféry. Zadejte si opavské aféry do Google a uvidíte, co vám vyjede. Možná jednu dneska vyrobíme třeba. Tak když jsem si vyjel tu Wikipedii a podíval jsem se, jako co se zdůrazňuje z opavských dějin, tak mi tam ten královec jako sepnul dneska, protože tam je věta, že Opava byla na obchodní cestě z Moravy do Polska. A věta, tato cesta byla součástí jantarové stezky spojující Jadran a Balt. Takže kde jinde mohla končit než v Královci. Takže já si myslím, že jako první máme odškrtnuto ty nároky na Královec, kamkoliv přijedeme. Takže až začnou Češi místo do Chorvatska jezdit v létě do Královce, tak to bude přes Opavu. No i přes to jiného. Tak se chystejte na poměrně bujarý turistický ruch. Tak mohou i Moravané, nemusí jenom Češi. I Slezané, já ti to nebudu brát přes Opavu. Ne, Martin má dneska ohromnou výhodu, protože když jsme natáčeli v Třebíči nebo na Vysočině, tak já se tam cítím doma, jsem tam doma, takže jsem samozřejmě tahal jako z kapsy všechny ty příběhy z dějin. Martin je z Rychvaldu, čili přinejmenším nějakým náhledem na tenhle prostor je to má mnohem jednodušší. Uvidíme, co budu tahat z kapsy. Já myslím, že když vytáhnete potom to prajsko, to, co jste mi jako říkal, tak já už ani nepotřebuju mluvit, to bylo jako dobře, to dokonalé. Tak uvidíme. No já pak mám jako jednu základní poznámku, kterou jsem si právě, jak jsem ten hledací. Ten obraz Opavy, já se rád dívám na webové stránky každého města, jak se prezentuje z hlediska dějin.
Ono jako, když jste zvnějšku... Olomouci z toho radost neměli. Olomouc byla kreativní. Ona tam má prostě ilustraci. Má tam obrázek, kde se prostě vedle sebe tulí František Josef, Marie Terezie, Jan Pavel II, pod tím leží probodnutý Václav III. Ale ještě se usmívá. Ještě se usmívá, protože je to propagační. Takže každé město si v podstatě o sobě říká trošku něco jiného. A tak jsem se samozřejmě podíval i na opavské stránky, protože máte taky mají tam, karikaturu? Nemají karikaturu, mají tam jako všichni, nebo často, co mě zaujalo. Chronologická osa je jasná. Ale je tam taková krásná věta, týkající se víceméně 19. století, pak 20. století. A jak ta slovíčka jsou důležitá. Opava nebyla hospodářsky rozvinutým městem, budíš, a její obyvatelé byli silně poněmčeni. A mě zaujalo ten pojem poněmčení. Protože to musíte být Čechem nebo Polákem, kterého někdo poněmčí, čili tlakem způsobí, že se hlásí k německé národnosti. A nebo jste Němec. Nebo se cítíte jako Němec. A pak nemusíte být poněmčen, když jste Němec. No právě. A když se dívám na rok 18, tady vznikne oblast Sudetenland, která má konec konců Opavu za hlavní město na chvíli, tak v tom Sudetenlandu bylo 643 tisíc Němců a 25 tisíc Čechů. Toto poněmčení bylo hodně efektivní. No ale pak se dostane do toho, že to už je to přepisování dějin, kdy tam dáváte ten moment, že co je nečeské, tak bylo jako zničeno tím poněmčením a nevnímáte, že to třeba mohlo být čistě německé nebo čistě polské. Tady že by tady někdo přepisoval dějiny? Tady jsou ty dějiny přepsány v tom odstavci docela hezky, takže to mě jako zaujalo jako druhá věc. A můžeme se věnovat tomu německému charakteru. Tady jsme v situaci, kdy ve 30. letech tady máte nějakých, teď plácnu, přes 20 tisíc německých obyvatel, co se hlásí k německé národnosti a něco přes 10 tisíc těch českých. Čili prostě z těch poněmčených jako zbyly 2/3, dobře, ale pořád se ještě hlásili i v prostředí, které třeba dávalo prim československému charakteru k tomu německému. Takže proto mám s tím pojmem trošku problém. A pak mě zavolá ještě jedna věc, protože opavští pro mě jsou velmi systematičtí. To jsem ještě nenašel na žádném webu. Takovou systematičnost práce s rodáky nebo významnými osobnostmi. Vy jich tam máte, projďte si ty webové stránky místa, je jich tam teda Neurekom, ten slovakista zároveň, tak občas mi to ujede. Ale to je první místo, kde jsem našel, že vy máte své rodáky rozděleny podle kategorií. Jako v jakých kategoriích? Počkejte, to jako, těch kategorií je 17. Lidí... To muži a ženy nestačí. No, je zajímavé, že všechno jsou to maskulina. Jo? Jo. No vidíte, to mě... Rodačky... Ne... Rodačky jsou tam, ale... Nemají kategorii. Čili tady máte 17 kategorií a kdybyste si chtěli zjistit, kdo byl významný Opavan, či prošel Opavou jako mnozí císaři a králové, tak jdete podle těch 17 kategorií. Tak abyste věděli, jak lze škatulkovat dějiny, jo? To je super, to mě zajímá. Jo, takže pozor. Duchovní. Jasně. Tam ty ženy asi nenajdeme. Škoda. No, tak jsou i církve, kde to jde. Herci, bez hereček. Historikové. Už na třetím místě. To je dobrý pořadí. No tak to překvapí. Je, vy neznáte krále Ubu? Když král Ubu má scénu, kdy popravuje všechny možné, tak říká, včera jsme popravili politické odpůrce, dneska jdou na řadu bankéři a zítra vezmeme historiky. Ono to má co si do sebe v tom přepisování, když chcete mít vlastní dějiny, ostatně nejmenovaný despotický vládce na východě s dějinami pracuje dostatečně kreativně. Ale kde historici jsou? Už na třetí místě. Taky se zavírají historici, mimochodem. Hlavně utíkají. Na východě. Hlavně utíkají. Tak to profesor Zubov už je v Brně. Tak. Pak máte hudebníky, lékaře, malíře, podnikatelé. Já teď jsem se musel přepnout toho modu, že jsou to ti rodáci a furt jde v těch, koho budem zavírat. Jsem si říkal, proč v tomhle pořadí. No, pardon. No jestli, tak politici jsou až osmí. Je vidět, kdo to psal. A pak je zajímavé i to, jaká je tady silná tradice. Jsou tam přírodovědci, jako samostatná kategorie. A pak jdete sochaři, spisovatelé, sportovci, stavitelé, šlechta. A pak už se mi to jenom líbilo. Úředníci, vládci a vojevůdci. To je jak z nějaké básně prostě. A teď prostě vstane ten svatopluk Čech a řekne vládci a vojevůdci, husita na Baltu a jsme tam zpátky. To muselo být hodně rodáků, když máte 17 kategorií. No a to se nedá vypočítávat, jenom ta enumerace, to by bylo jako strašlivá. Nějaký zajímavý rodák? Já když jsem vystoupil tady z auta, tak mě samozřejmě zaujala rodačka, o které se světově ví, jako Joy, všichni budeme vědět, jako lice Elza, což je důležité pro ty posluchače. Uvědomte si, vy, kteří posloucháte podcast a nesedíte dnes
v Opavě, že Joy Adamsonová je vlastně Frederika Viktorie Gessner, narozena v Opavě. A tam je zajímavý na ní to, že ona si celý život myslela, že se narodila v Rakousku. To je kousek vedle, teda asi 200 kilometrů. A vás někdo zaujal? Vy tam máte někoho v zásobě? Já bych ještě jako, no, já bych posloužil. Tak poslušte ještě, já pak taky mám něco v zásobě. Tak já mám potom v zásobě zase pro posluchače, kteří jsou uměno milovní, Olbricha, Josefa Mariu Olbricha, což je jméno, které kromě znalců dějin umění vlastně jako není známé, ale to byla mimořádná osobnost, architekt, designér, malíř, je to přelom 19. 20. století a hlavně je to jeden ze zakladatelů vídeňské secese. My všude, když už se vzpomeneme, a to je směrem k nám na Vysočině, všude prodáváme Josefa Hoffmana. Josef Hoffman, když už někdo zná, prostě úžasný samozřejmě designér, ale já osobně jsem vlastně, to se musím přiznat, to je moje neznalost. Teprve seznam opavských stránek mi ukázal v té správné kategorii, jak jsem neznalý, a to mi dali profesoru a nejmenovaný prezident mi ji podepsal. Tak Josefa Maria Olbricha jsem neznal a je to jako moje chyba. Myslím, že naši posluchači by ho měli znát. Vraťte profesor. Ne. Nevrátí a nevrátí. No jo, no, tak já bych jako z těch rodáků, kteří zase mě zaujali, tak bych z toho německého fenoménu přeskočil na ten český, když jak se to vezme. Jeden zdejší rodák tady v 19. století založil první české periodikum, protože to nebyl denní, to bylo třikrát za měsíc, to vycházelo, to stačilo na Čechy zdejší. A je to ten, 19. století. Je to 19. století, 1861, to periodikum se jmenovalo Opavský besedník, což je takové hezky vlastenecké, že jo. A založil to doktor, no, profesor to zdejší, Antonín Vašek. Antonín Vašek. S Vaškem mám spojeno tady jako jiné jméno, to byl tatínek, dědeček. To byl tatínek. Je to tatínek. Tatínek, je to tatínek Petra Bezruče. Ano. Petr Bezruč se narodil v Opavě, což myslím si, že pro naši generaci a starší je úplně jako houska na krámě. Otázka je, jestli pro generaci naší a mladší to tak ještě pořád je, protože myslím, že Bezruč je zrovna jedno ze jmen, které z českého povědomí postupně mizí až vymizí. Jako. Mohu potvrdit trošku smutně. My jsme byli tuhle v Prostějově a oplédovali jsme podobně s Volkrem takhle. Pak se tady narodil, což mě pobavilo, protože mám chalupu na Vysočině, kousek od Humpolce, a tady se narodil Stanislav Bernard, humpolecký pivovarník, a jednou tam chtěl kandidovat, tuším, do Senátu. A jenom jednou při jeho ego? Takhle, možná víckrát, ale myslím si, že pochopil velmi záhy, že nemůže být nikdy zvolen, a to ze dvou důvodů, protože ten, jak říká Petr Pidhart, když jsme malovali senátní obvody, tak si pamatuju, jak jsme drželi tušku nad tou mapou a ten senátní obvod, teď já, abych nekecal, má mít 50 nebo 30 tisíc obyvatel nebo kolik, tam je nějaký limit, aby to tak nějak vyšlo. A teď jsme měli tou tušku, říkali jsme moc málo zpátky, tak, a takhle vznikaly ty senátní obvody, takže málo kdy mají, nebo některé nemají moc společných jmenovatelů. Mezi třeba jedním koncem a druhým koncem toho obvodu jsou města, které nikdy neměly nic společného. A tohle přesně se stalo v tom senátním obvodu tam, takže tam patří Humpolec a Pelhřimov. Což, abyste byl zvolen senátorem tam, tak musíte být zvolen v obou těch městech, protože ty ostatní vesnice kolem vám to nedají ty hlasy tolik, jako ty počty už jsou nízký. V Pelhřimově nikdy nezvolí nikoho z Humpolce. To má Bernard smůlu. A v Humpolci nezvolí nikoho z Opavy. Takže on má smůlu, nemůže být v tomto obvodu nikdy zvolen pravděpodobně. Nicméně místnímu pivovaru dal jméno a tím se proslavil. No a pak je tady z Opavy ještě Boris Resner, což mě taky potěšilo. Jedna kolegyně, která se věnuje divadelnictví, říká, to je jediný člověk, od kterého beru patos. Ten to má dovolené. Ale to už jste u toho německého jména. Ano. Konec konců, on taky koketoval s tím, že až k tomu baltu ta rodina sahala. Říkával to o sobě. No a teď už já přeskočím občas takovým hezkým oslým mostem. Martin stejně se nevyhne tomu, že se musí podívat na fenomén prajzáctví, protože jsme ho slíbili v anotaci. A tak trochu jenom pro moje poučení vlastně. Já zase jasně. Potom řeknu na Vysočině něco o těch našich jako dubových palicích. Tak já vám udělám radost, víte co, na našem podcastu je to tak hezky rozděleno hezky, že vy jste ten sportsman a já tomu nerozumím. Tak co vám říká jméno Alois Hadamčík? Tak. Vím. Víte, jo? Tušíte? Já ne. Mně se spíš líbí Monika Žítková. A ti mají něco společného. Aha. A to je to, že jsou oba z takzvané prajské. Což je věc, která co mám aspoň zkušenost ze svého pobytu v Čechách od nějakých 90. let,
tak je věc, která jako udivuje lidi, že jako vědí o Sudetech, vědí o odsunu, vědí o těch všech příbězích, ale to, že tady existuje region, kde zůstala nějaká enkláva lidí, kteří své kořeny odvozují ostatně od pojmu Prusové, tedy Prajzáci, Prajzové, a že do dneška tady dokonce v sále jeden návštěvník nám ukazoval, že věděl, do čeho jde, tak přinesl a ukázal, že má pas Spolkové republiky, což je věc, kterou úplně Češi netuší běžně, tam dole za horama, že máme tady jako část obyvatel, kteří mají právo mít německé občanství, protože prostě ho mají odvozené od svých otců a dědů a Spolková republika uznává tento nárok, takže pokud si Prajzák požádá o německé občanství, tak získává německý pas, což jak tady přítomný kolega pravil, nikdy nevíte, to se může hodit. Zcela souhlasím, my nárok nemáme. Ale navíc já bych měl tak nárok možná na polské občanství, možná nejspíš. Kdyby možná adoptovali Slováci, ale při aktuální... Ne, vás by neadoptovali Slováci, já jsem četl vaše články o Dubčekovi. Vás by Slováci neadoptovali. Tak jsem ztratil poslední možnost. Nemalujte si to. No nicméně ta Prajská byla vlastně jako zajímavá v tom, že to je podobný jako s Volkslistama na Těšínsku za protektorátu, respektive tady nebyl protektorát, tady byla říše od roku 38 a od Mnichova. Na jednu stranu to byl splněný sen těch lidí, přidali se tam, kam chtěli od roku 18 a byly s tím už tehdy spory a velké pnutí. Na druhou stranu ten splněný sen byl vykoupený tím, že kluci z těch rodin měli povinnost rukovat do Wehrmachtu. Tak to měli u nás na česko-rakouské hranici, nebo moravsko-rakouské, pak se vrátili, když už se vrátili, ale oni je hned jako zase vysídlili. Tak to jsou ti lidé, kteří vytrpěli válku na frontách, a když to přežili, tak šli do odsunu. No. To je prostě specifický zážitek, který tady nepotkáte ve střední Evropě tak zřídka vlastně nakonec. Ta Prajská byla zajímavá v tom, že tady spousta těch lidí zůstala a bylo na ně trošku jako nahlíženo tak jako vnitrozemí skrz prsty chvílema. Pamatuju si ještě ze svého dětství v 80. 70. letech i u nás na tom Těšínsku větu, že Prajzák se pozná snadno, protože má chalupu Vardeburga a Ramkovy plot. Tedy pro Čechy dům Vardeburg a Ramkový plot. Děkuju za překlad. Tak prosím. A já jsem takhle jednou vzal po letech ženu a jeli jsme přes Prajskou, přes Kravaře, jsme jeli do Prahy a tak ona kouká, říká, mají ty Ramkový plot? Říkám, tak ano, Wartburgy už tam nenajdeš, Ramkový plot tam je. Když se nám narodil syn, nebo ještě než se narodil náš syn, tak jsme hledali jméno a protože jsme tak dlouho hledali, až jako žena vždycky každé jméno zesměšnila, typu Mikuláš ztratil plášť. A bohužel bohudík ji nenapadlo rýmovat Herbert pervert, tak to jí nenapadlo, takže náš syn dostal jméno Herbert. A já jsem si tehdy říkal, tak se podívám, kolik Herbertů v Čechách, a to je rok 2012, žije a kde. Tak jsem zjistil, že jich tehdy žilo v republice 106 a 175 v Kravařích. No, tím máte jasno v rámci tradice. Těch... Taky se nás v porodnici ptali, jestli je to rodové jméno, tak jsem řekl, že ne, že to první Herbert široko daleko v rodině. Ale dostal mohl se to svést na Masaryka, ten měl taky Herberta. Do dneska nezapomenu, a jednou to synovi nějak zprostředkuji, jestli ten mail najdu. Když se narodil, tak nám psal, nebo mě psal Jiří Koftun, tehdy dlící v Americe, psal, že gratuluje k narození syna a že jeho jméno mi bude vždy něco připomínat. Čímž samozřejmě člověk, který celý život psal o Masarykovi, odkazoval k Herbertu. Nemyslel rozhodně na Kravaře v té chvíli. No, já si ještě myslím, že tam mohla být taková specifická situace, že některý ty chlapy, co se vrátí z té fronty v rámci Wehrmacht, tak potkají jiný chlapy, kteří předtím jako zdrhnou, protože třeba zase nechtějí do toho Wehrmachtu a ocitnou se na druhé straně. A teď nechtěl bych být u té jako chimerické diskuze v té hospodě jako téměř sousedů. Stávalo se, pokud někdo utekl ve 38., což bylo spíš ne, u nás, než to je Prajské jako takové, ale třeba v tom Těšínsku se to stávalo, že ve 38. prostě před polským záborem nebo ve 39. před německým záborem někteří ti kluci jako zvedli kotvy a ostatně jedna z cest, jak se dostat do Anglie, byla přes Polsko. Tak se přidali a zamířili do RAF nebo do Československé východní armády a tak dále. No a samozřejmě pak jako ne, asi ta, jako příběhy, že by se potkali sousedi na frontě a mířili na sebe, nebyly tak časté, ale nejčastější byl ten příběh, kde ty jsi byl? No já jsem byl u RAF a bombardoval jsem Drážďany. Ty jsi bombardoval nás. Že, jo? Že tam byl tenhle příběh, že vlastně se potkali na tom bojišti zprostředkování, že by to tušili. Ale tuhle zkušenost třeba protektorátní obyvatelstvo vůbec nemůže mít. Nemůže mít, protože protektorátní kluci rukovali na práci. Na práci jenom do vládního vojska. Znáte ten vtip rozdílu mezi, když se baví Jugoslávec a Čech
v roce 1946. Ne. To je ta zkušenost těch Čechů a ono je to trošku na nás jako ošklivý. Mm-hmm. Se baví to my máme rádi. Se baví Jugoslávec a Čech o válce a Jugoslávec říká, no to bylo za války naprosto neuvěřitelné. My jsme prostě vyhazovali mosty do vzduchu. Dělali jsme partizánský přepady. Teď to bylo drsný v těch horách. Bylo to opravdu jako příšerný a teď to šli po nás. A opravdu to byly drsný 4 roky. Čech si povzdychne, podívá se na ně a řekne, vidíš, to se u nás nesmělo. Je to samozřejmě ošklivý, je to přehnaný, je to zjednodušující, ale v rámci pohledu na dějiny občas jako to zlehčení možná občas má smysl. Ještě mě napadá, vždycky v našem podcastu, kteří nás posloucháte nebo alespoň trošičku znáte, tak víte, že musí padnout 2 jména. Prostě víte. A to jedno dnes nepadne, teda pokud ono neřekne. Nevím, jak bych to udělal. Protože my vždycky, když kamkoliv jedeme, protože Martin napsal knihu o tom nejmenovaném muži, která brzy vyjde, já ji stále ještě píšu o tom jménu, které můžu říct, to je Antonín Zápotocký, a vždycky hledáme, jestli je tam nějaká stopa těch osobností. Profesor Stehlík to má jednodušší, protože jeho postava byla prezident, takže ten byl všude. Minimálně visel ve škole v tom městě, 100%. Já tu výhodu nemám, můj tady nebyl. No, sice visel, ale nenašel jsem nic jako relevantního. Ale pak jsem přišel na stránky Národního divadla. Vy jste nečekal. Národního divadla. A v rámci přehlídky divadelní žatva 1951 až 52. To zní jako akce, na které bych chtěl být. Rozhodně. Se hrál 30.4.1952 v divadle Zdeňka Nejedlého v Opavě. Hra Bouřlivý rok podle knihy Antonína Zápotockého. Prostě já ho dostanu všude. Takže je i tady... A kolik měla repríz? Jednu. To byla povedený kousek. To byla žatva, to byla přehlídka. Jo, takhle. No povedený kousek to byl bezesporu. Nějaký dětský herec hrál Mladého Toníka, protože to je rok 1905. Ale každopádně tady byl. S těmito našimi jmény, jako bychom tady v Opavě možná štěstí udělali, jen to nevíme úplně přesně. Ale tady v roce 1912 byla konference sociálních demokratů německých. Prej tady byl Lenin a Trocký, ale... Prej. Není to prokazatelný, protože listinný pramen není. Aby jsme nepřepisovali dějiny. Ale je to trošku přepisování. A myslím si, že ve své době to tady mohlo být dost jako chváleno, že se to zdůrazňovalo, že tady byli. No v té době ještě nevěděli, co přijde. Tak, no, já myslím, že i pozdější době, třeba po 48. se to mohlo hodit. Trocký asi ne. Trocký ne, tak byl tady už pak jenom Lenin. No, víte co, někdo... Tak mazání z fotografií by nám taky šlo. To je běžný, to se ještě může hodit. Vyhazovat z dějin. Pak, když jsme sem jeli a už tak hezky blížíme ke konci toho čistě opavského dílu, časově, tak je to trošku jako smutná připomínka, ale je v ní zároveň trošku i smutek, jako jak vzniká historická paměť a co si pamatujeme a co si neseme, třeba na osobnosti nebo události. My to nebereme primárně jenom ironicky a směšně, ale některé věci jako jsou vlastně vážné. A dnes se objevila vlastně dopoledne zpráva o úmrtí Jaroslava Čejky, který své první angažmá měl tady v Opavě. A pak tam byl výčet toho všeho, co hrál, jak absolvoval svůj jako bohatý herecký život, ale většina médií... A já, když jsem měl v autě... Martin mě dořekne, většina médií to vzala v tom titulku. Ano. Prostě jinak. A já, když jsem měl v autě a jel jsem vyzvednout Michala Stehlíka, tak jsem tam hlásil, že zemřel Jaroslav Čejka. A protože ta média přece jen jako desítky let sleduju a věnuju se tomu, tak jsem tam s tím volantem si říkal, neříkejte to, vůbec to neříkejte, opovaž se. V tu chvíli to řekli, umřel představitel Slepice. Jak mají ta média vždycky tu tendenci vzít to populárně nejpitomnější, ale populárně nejrozšířenější a udělat ten titulek zemřela teď jako Popelka. Kam ne, zemřela herečka, která hrála Popelku a můžete třeba říct i jiné role, které hrála, nebo něco zajímavějšího. Tak jsem říkal, u toho Jaroslava Čejka je to zvlášť ošklivý, protože samozřejmě i veřejnoprávní rozhlas to udělal a připomněl jenom jeho roli Slepice, dokonce z toho pustili kousek, takže se v tom rozhlase ozvalo k dákání. Říkal, to není chytrý ani pěkný k tomu člověku a jako... No hlavně je to nespravedlivý. Je to nespravedlivý k tomu výkonu, protože jako hrál v Národním divadle v baletu a opravdu ty role, které tam stvárňoval, byly omíle jinde než jedna estrádní slepice předvedená na Silvestra jako zábavné číslo. Ale populární kultura z vás vyrobí nakonec tohle.
No a to je taková smutná tečka za pohledem, jak dějiny fungují. Kdyby zůstal v Opavě, nestalo by se mu to. Můžeme to takhle shrnout. Tak, děkujeme. Poslouchali jste novou epizodu podcastu Přepište dějiny, kterou jsme natočili 11. října v klubu Art v Opavě. Pokud byste s námi chtěli být ještě chvíli a slyšet, na co se opavské publikum ptalo a jaké byly odpovědi Martina Gromana a Michala Stehlíka, staňte se našimi předplatiteli na Gazetistu. Tam najdete jednak delší verze všech epizod, dále samostatné bonusy, jako jsou třeba velké rozhovory s našimi hosty, z poslední doby se scénaristou Markem Epsteinem o tom, jaké to je psát o bratrech Mašínech. A taky pro vás na listopad připravujeme bonusový seriál 90. Za vaše předplatné samozřejmě děkujeme.